Tomáš, říkáte, ponaučili jste se, ale zase to asi bude zítra o dobývání obrany, která bude čekat před vlastní bránou, tak jaký povede recept na malckého soupeře a co jste se už o Gzíře dozvěděli? Tak já už jsem říkal, že jsme se ponaučili tak, protože i ty zápasy, co jsme hráli vlastně, ať to byl klidně ligový soupeř, tady třeba Hradec, nebo to byly venku Teplice, tak prostě vlastně ty zápasy byly podobné, takže ten recept se budeme snažit hledat, budou to samozřejmě centry z hloubky, budou to prostě průnikový, samozřejmě budeme ten jejich tým chtít strašně rozběhat, otáčet hru a dostávat se co nejrychleji do vápna, aby jsme jim co nejvíc zatopili a samozřejmě bude důležité, aby se ta hra co nejméně kouskovala, aby jsme je zavařili a samozřejmě dali co nejrychleji gol, to bude, si myslím, důležitý a tím, čím dřív ho dáme, tak tím líp pro nás, protože si myslím, že to pomůže každému hráči, když ten gol dáme, tak se toho chytne nejeden hráč, ale myslím si i každý divák a můžou nás tím ještě víc podpořit. Tak Jonáš Bartoš vepředu. Může vám Gzira sedět víc než předchozí soupeř z Rity, že tady by měli být spíš hráči z Itálie, Španělska, takový spíš techničtější, kteří třeba nejsou tak silní v soubojích? To bych neřekl, vím, že tam jsou tam urostlí hráči, mají vzadu stopery, jsou to Brazilci, ale už jsme dostali informace od trenérů, že to jsou prostě takový chasníci, umějí do toho jít, takže půjdou do toho naplno, mají hráče na středohřiště, kteří jsou taky šikovní, umějí s balonem, prostě, takže jak už jsem to říkal, netřeba tady ten tým podceňovat, musíme do toho jít na 100%, nachystat se na to a prostě myslet na ten cíl, který každý chceme a když se to prostě povede a budeme táhnout za jeden pro vás, tak to dopadne. Jonáši? Na předzápasové tiskovky z hráčů většinou chodí kapitán, tak ty už jsi případně připraven vzít na sebe kapitánskou pásku a být ten jeden z těch nejzkušenějších lídrů, protože v posledním zápase si patřil k nejstarším na hřišti. Já naši doplním, že se to snažíme střídat, aby chodil furt Lukáš Jejda. Tak je to pravda, byl jsem nejstarší na hřišti, ale to samozřejmě to bylo způsobené tím, že Hejdis byl tak napolo zraněný, takže mi potřeboval taky trošku odpočinout, ale ten tým je složený z tolika kvalitních a zkušených hráčů, že bych se zrovna na roli kapitána nepovažoval, ale samozřejmě v přípravě, když bylo, tak jsem po Hejdisově a po Klavim tu pásku měl, takže když bych na tu hřišti byl zůstal já třeba jenom, tak asi bych si tu pásku vzal, ale tak to je jenom toto, nebudu se bavit tady o pásce, ale My se chceme bavit o tom, co nás čeká, co nás nemine, takže to je teďka zítra Gzira a cíl je jasný postup. Tak ještě na Tomáše nějaký dotaz? Pokud ne, tak Tomáši, děkujem. Tak díky. Tak a k dispozici je hlavní trenér Miroslav Koubek. Prosím, Jonáši. Tak co podle vás bude platit na malckého soupeře a co jste stihli nastudovat zatím? Tak vždycky máme soupeře nastudovanýho. Myslím si, že o nich víme to, co potřebujeme. Tím, že hráli už dvě předkola. Oni začínali v prvním, že jo, takže poměrně dost materiálu máme, takže tam není problém. Co bude platit, to, co Tomáš naznačil, no, tak my jsme třeba s tím kosovským ústem, dle mého názoru, z hlediska herního nepropadli v žádném případě, to jsme mačkali, ale je to o té efektivitě. No, tak zase to bude podobný obraz, hra do takového toho zahuštěného bloku, jo, a dobývání 10 hráčů na poli soupeře pod balonem, že rozhrávka základní, takže tam potom je to o tom to správně řešit. Takže uvidíme, jak se nám to bude dařit, připravujeme se na to. Měli jsme na to i určitý tréninkový modely, takže věřím tomu, že jsme schopni to zvládnout.
Takže herní výkon jako s Dritou, ale efektivita. Já tvrdím, že s Dritou jsme první zápas měli dobrý herní výkon, ale byli jsme v závěru neúspěšní. Teď bych si přál, aby to bylo posunutý jinam. On zaslomek jak potom Vládě. Dobrý den. Jde se do takového zápasu líp, když máte za sebou dvě soutěžní výhry? Já určitě nepochybně, tak byli jsme pod nějakým tlakem, prostě trošku tam chybělo trochu i to sportovní štěstí. Vy z poslední sekundy gol dostanete a tak dále. Já bych si přál, aby se Viktoria Plzeň vrátila jako takového vítězního módu, jo? Aby prostě zase tady po tom jaru, který se nepodařilo a ani ten start se nepodařil, aby jsme se zase dokázali naladit na trvalejší, dlouhodobější vítěznou vlnu. A pokud máme za sebou konec výhry, tak jenom dobře a může to třeba znamenat, že to tímto způsobem může jít. Já tomu věřím. Musíme zase najít vítěznou mentalitu Viktoria Plzeň. A ty dvě výhry určitě tomu přispívají, nepochybně. Jestli můžu další otázku. Viděli jste ty čtyři zápasy v předkolech, který odehrála Gzíra, tak čím tenhle soupeř vás může pozlobit naopak? To je to samé, to je prostě, to je brazilský mužstvo v podstatě. Jo. To, tam nejsou Španělé, Italové, tam jsou Brazilci, buď jsou naturalizovaní, anebo s občanstvím brazilským. Je jich tam tak 80% asi, tak bych to odhadoval. Takže určitě je tam v určitých momentech zajímavá technická vyspělost některých hráčů. A opět je to mužstvo, které je dobře vedené, je organizovaný dozadu a spolehá na protiútoky, takže doufám, že nás protiútoku nepřekvapí, víme to, jaký tam jsou hráči, jak to řeší, ale vždycky ten útok bude hrozit, jo? Bude to skutečně obraz, kde budeme asi víc na míči a snažit se teda nějakým tím správným způsobem to otevřít a ano, dát si pozor na protiútoky. Je to poctivý blok, jo? 5-3-2 v podstatě se dá říct, 5-4-1 a z toho vyrážej. A z toho minima i ty soupeři, jako byl Dagelanč a nebo Glenthorne Belfast, který měli vysoké držení míče a oni nízký, tak dokázali dát 6 gólů. Já nevím, co se z 30% držení míče, takže je tam samozřejmě tím pádem, ty čísla o tom hovoří, velmi slušný rychlý protiútok. Vynáši. Jak je na tom tým po zdravotní stránce? Zda bude schopen nastoupit aspoň Pavel Bucha, protože asi u Honzy Sýkory nebo Matěje Vidry je to momentálně vyloučené. Honza Sýkora, tam to bude dlouhodobější. Matěj Vidra, děláme všechno pro to, aby třeba byl už na Budějovice, uvidíme. A jinak ty dlouhodobí, jako je Milan Havel a Luděk Pernice, tak tam je to jasný. No. Buchy je naražený, nepotvrdilo se poškození vazu, samozřejmě to ještě odeznívá, ale jsme optimisté. Tak, ještě, Jonáši. Ještě ohledně zítřejší sestavy, samozřejmě jiná nám ji neřeknete, ale nakolik váháte? Protože mladá stará, jo, jestli bude nebo jaká. Dá se to i třeba tak říct. Bylo by ideální, aby to byla taková, která to dobře zvládne. No tak na to téma sestavu neřeknu, na to téma tady ty trošku se to rozjíždí, tak řeknu to, že skutečně já a mé kolegové taky nezohledníme věk, zohledníme aktuální potřebu, ten kádr je dobrý do šířky a prostě vybereme ty hráče, který v danou chvíli si myslí, že tam patří a rozhoduje výkon a ne věk. Určitě to není tak, že by, jak se o tom mluvilo, že by teďkom hráli jenom ti mladí, nesmysl. Jo, takže zase nějak namícháme, věřím tomu úspěšně a sestava ta se fakt neříká před zápasem. Nerozhoduje mládí nebo stáří, rozhoduje výkonnost. Tak, ještě nějaký dotaz? Jonáš, ještě?
Ještě k tomu, jestli vy už máte jasno, protože samozřejmě těch změn jste udělali o víkendu několik a s Baníkem to vypadalo dobře, tak jestli to vám trošku zamotalo, jestli vám to trošku zamotalo hlavu, ten zápas s Baníkem, ve kterém jste nastoupili s pozměněnou sestavou poměrně a někteří podali velmi dobrý výkon. Tak to s tím souhlasím, určitě si několik hráčů řeklo o to, aby třeba pokračovali v základu, ale jak říkám, jasno, určitě máme, to nebudu zakrývat, ale to se opakuju, tak teď opravdu není prostor říkat sestavu, to nepřítel nespí. Sportovní nepřítel samozřejmě, to jsou určitě přátelé, fotbalisti. Tak ještě u naši. Bude takovým hlavním motem toho zítřejšího zápasu udělat si to v vozovkách jednodušší než v tom předchozím dvojutkání s Dritou, kdy pak to bylo v odvětě hodně náročné. Ano, to bych si přál, protože potom jsou to zběšní nervy, když jsou, třeba to byl zápas taky, když jsme mohli o tři branky zvítězit na šance a potom, když se to nepodaří, tak nepochybně na tu půdu soupeře jedete s určitým pocitem nejistoty, to si nebudeme nahlávat, jsme jenom lidé. Takže to není potom příjemný pocit. Tak, jestli je to všechno, tak děkuji trenérovi od 17.30, 15 otevřen trénink. Děkujem. Děkuji taky, děkuji, na shledanou.